Prosím o zhodnocení zápasu trenéra od pana Stanislava Petra. Tak já blahopřeju domácím k vítězství. Děkuji. Protože přeci jenom v té čtvrtině, která ten zápas rozhodla, byl lepší. Jinak ten zápas se pro nás vyvíjel dobře. Tři čtvrtiny, vyrovnaný zápas, řekli bychom, byli chvílema i lepší. Ale bylo to vlastně ve chvíli, kdy se nám hodně dařily trojkové střely. Tím jsme se dostávali před soupeře. Ale v té čtvrtině, když jsme hráli do zóny, kterou na nás Kolín postavil, tak jsme jako trošku spanikařili, když jsme se na to připravovali na zónu, ale to, co jsme tam předváděli, vůbec nemělo s hrou do zóny nic společného, to bylo jenom podávání si míče a po nějaký hloupý střele nebo nájezdu ztráta, bylo tam hodně ztrát zbytečných. Takže tím jsme vlastně dostal se před nás tady tím a potom už v tom závěru prostě byla vidět touha po vítězství, byl bojovnější v těch chvílích, kdy bylo potřeba. Dali koš, Hemon se rozhodl, že bude hrát sám, tak prostě když šel do koše, dal koš, nebyl falovaný, když jsme šli spodem, vystřel za tři, dal trojku. Takže to bylo těžký v těch chvíli ho bránit a já myslím, že ten zápas se rozhodl on hlavně. To je všechno. Děkuji, trenér domácí pan Benoček. Tak děkuji za gratulaci. Jak jste viděli sami, pro nás to bylo velmi těžké utkání. 30 minut jsme prohrávali. Svitaví su hrali výborně v útoku. Měli jsme 30 nebo 28 minut, jsme měli problém ubránit slonu rozehrávača s troubkem. A Svitaví nás trestali různým způsobem 28 minut. Tak samozřejmě, že jsme u závěru nebo u posledního čtvrtiny museli změnit tu odbranu, která nám přinesla ovoce. Velmi dobře jsme bránili u poslední čtvrtiny, nebo řekněme posledních 12 minut. A kluci zasloužené vyhráli. Musím říct, že je to těžké vítězství, důležité vítězství pro nás. Ten skoro od těch 12 bodů plus za nás určitě není reálný, protože to není průběh utkání, neukazuje, že by to tak bylo na konci. Jako není reálný. Rád jsem, že jsme vyhráli. Rád jsem kvůli klukům. Poprvé jako leto, že jsme se nepoložili nebo neodevzdali zápas, kdy nám super začal vést 6 a víc bodů. Jako ukázali jsme, že máme charakter, otočili jsme ten zápas. A musím říct nějakým způsobem i šťastně, ale i zasluženě vyhráli. Tak pro mě za nejlepší hráče utkání je hrozně těžko to dát. Já nechci být nespravedlivý vůči našim klucima. Protože Standa Votroubek odehrál skvělý životní zápas, ale já bych ho přihlásil jako nejlepší hráč, ale nemůžu to udělat jako pro mě Martin Sikora udělal obrovskou práci, u těch 15-16 minut, co hrál, jako zvedl ten tým, samozřejmě spolu s Hemundem, ale já bych Sikyho jako podpořil a dal by mu, že je to nejlepší hráč utkání. A u závorkách tam bude Standa Votroubek.